Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané m, prázdný čtverec, a už se pouštíme do třetího cvičení. Vidím zde delší zadání, přečteme si ho společně. Jdeme na to. Říkej, piš písmeno m, písmeno a. Tak co budeme nejdřív říkat? Asi to, co je tady namalované. Tak já vám vždycky označím obrázek, chvíli počkám a budu poslouchat, jak ho pojmenujete. Tak jdeme na to. Motorka. Nebo motocykl. Mhm. Angrešt. Ananas. mašle, mravenec, mísa, někdo tam říká miska. Dobře, takže teďka jsme si řekli, co tady je za obrázky a psát. Mám písmeno M nebo písmeno A. Podle čeho se mám rozhodnout, co tam mám napsat? Jo, děkuju za radu, někdo to říkáte, podle toho, jakým písmenem to slovo začíná. Takže motorka začíná M. Takže od zhora dolů, od zhora dolů a uprostřed ten háček. Dobře, angrešt, co tam mám napsat, to je taky M, to by byl mangrešt, ne, angrešt, angrešt, tam je A. Takže A. Takhle. Dobře. Tak tady teďka jsem vám dva obrázky ukázal. Vy si nyní přerušíte video. V klidu doděláte celé cvičení, potom se k videu vrátíte, ukážeme si řešení, které si porovnáme a ještě jedno interaktivní cvičení je pro vás připravené. Dejte se do práce, držím vám palce. Hotovo? Tak to slibované řešení. No, je nějaké veliké, tak ho zmenšíme, aby už stačilo. První dvě slova motorka m, angrešt, a jsme udělali společně. A teďka se dívejte do sešitu a porovnávejte. Ananas A, máte tam? Dobře. Mašle M. Taky máte mravenec M, mísa nebo miska M. Zkontrolováno skvělá práce. Máte to dobře, no, tak se odměňte. Třeba hezkým, usměvavým smajlíkem. Tak, to bylo cvičení, ale ještě je tady interaktivní cvičení. Dobře poslouchejte. Jo, abych nezapomněl, připravte si červenou a modrou pastelku. Chviličku počkám. Červená a modrá pastelka. Tak, poslouchejte. Mísa. Mísa. Jakým písmenem začíná slovo mísa? Buď zvednete červenou pastelku nebo modrou pastelku. Tři, dva, jedna, teď. A drží nahoře? Mísa m. Máš to dobře? Skvělá práce. Jdeme dál. Poslouchej. Mimino. Mimino. Tři, dva, jedna. Teď pastelka nahoře. Modrá tentokrát. Ano, je to zase m. Aktovka. Aktovka. Červená nahoře. Hnedka, jak to budete vědět, dejte pastelku nahoru. No a já to teďka už po kolegovi opakovat nebudu. Mamut. Mamut m. Most. Most m. Motýl. Motýl m. Stíháte? Metr metr, m. Míč. Míč. ale m je tentokrát pod jinou pastelkou, takže pozor. Astra. Astra. Anděl. Anděl, výborně, tak to by nám stačilo. Tak vrátíme se do cvičení, ukončíme ho. Co jsme se naučili? Myslím si, že jste se procvičili v tom, že slyšíte, jaké písmeno je na začátku slova. Jestli je to m nebo a.